Jecem, směcem, kaši z rendlíka, ucháč mlíka, pecen chleba, tátu, mámu, děvečku s trakařem, teď s ním i tebe. A než se sedlák nadál, byl v břiše i s vozem a s koňmi. Ale to o tesánkovi nestačilo. Spolikal ještě stádo ovcí i s ovčákem a se psem voříškem. To už se jen kolébal a veliký byl jako traktor. A jak se tak kolíbá z nohy na nohu, Vidí, že je upole se zelím a hned začne vytrhávat zelné hlávky a polikáje jako jahody.